Vítám vás u... Dobře, ještě jedno. V předchozím dílu Cesty na Olympii jste lidi viděli klasiku, na kterou jste zvyklí. Měřili jsme aktuální přírůstky svalové hmoty, váha, obut, břicha, kalibr, porovnávali jsme aktuální formu, no a zjistili, že to perfektně roste. Zároveň přišly samozřejmě problémy, protože bez žádného nebo pořádného dramatu by to nemělo velký smysl. To znamená, byl jsem u zubaře, roztřískali mě pořádně tlamu, do toho jsem dostal rýmičku, no a prostě byla to velká hitparáda, cítil jsem se celý týden dokonale. Trénovali jsme bicepsy, trénovali jsme ramena a například tam bylo i otázky a odpovědi a byly tam fakt velký a dobrý zajímavý věci, například takový, jako jestli bych nechtěl začít pěstovat slepice. Takže vaše otázky, vaše komentáře a vaše příspěvky byly dokonalý, jako vždycky. Neskutečně se těším na další, který najdu pod tímhletím videem a zároveň vám tím pádem přeju pěknou podívanou v aktuálním díle, který bude vánoční. Shodou okolností doufám, že jste si vybrali raději mě, nežli koukání na nějaký vánoční pohádky přece, protože na to jste zvyklí, ale tohle z toho, co uvidíte tady v rámci porovnání, to jste ještě neviděli. Máme za sebou 3 měsíce nabírací fáze a porovnáme si kompletní výsledky a změny ve všem, co jsem zatím zažil, co jsem poznal a co jsem pocítil. Takže ještě jednou přeju příjemnou podívanou a hnedka takhle na začátek vám přeju pěkný Vánoce, šťastný nový rok, kupu pohody, kupu lásky, kupu zdraví a mějte se prostě parádně. Ať to roste. Ty vado lidi, normálně já si myslím, že by vám asi hráblo z toho, co jsem vám ukázal před chviličkou, takže se na to vykašleme. Schodil jsem čepičku a budu se snažit v průběhu vymyslet jako něco vánočního, ale upřímně vám řeknu, že mě toho bohužel moc nenapadá, protože jak jste již ode mě několikrát slyšeli, tak nemám rád Vánoce, ale pro vás to zkusím udělat. Hlavně bych to chtěl udělat pro svoji přítelkyni, to dostanu pecku, pro svoji manželku a pro svoji dceru. Každopádně nevím, no prostě to fitness jakoby moc vánoční úplně není. Každopádně dost keců. Máme za sebou 12 týdnů, máme za sebou 3 měsíce a dneska nás čeká velký měření. Lidi, je to jak na houpačce. Tenhle ten týden nebyl stále ještě úplně dokonalej, takže musíme začít tím, co je pořádný drama, rozumíte, aby to mělo nějakou šťávu, abych vám pořád neříkal, že všechno jde bez problému, že jsem dokonalej, pořádnej superhuman a prostě ty bicepsy rostou automaticky úplně sami. Takže celý týden mě vlastně bolela huba, byl jsem znova u zubaře, kde mě vytáhli stehy, ustříhli mě kus tváře, protože mě to tam jakoby plandalo přes zuby, já jsem si do toho kousal. Takže vlastně celý týden 7-8 dní jsem měl napuchlou tlamu a měl jsem mandarinku do zásoby na jaro. No, takhle se mě smála Verunka každý den, takže ti hrozně děkuju. Do toho jsem teda měl rýmičku, stále ještě trošičku huhňám a s tím je trochu spojený to, že kromě toho, že jsem nevynechal samozřejmě žádné jídlo, nevynechal jsem žádný trénink, tak spánek a jakoby taková ta nálada, energie nebyla úplně dokonalá, jak bych si představoval. Ne, že bych to flákal, prostě třeba nešel spát, ale prostě měl jsem problémy usnout. Šel jsem spát třeba před 4 dny v 9 hodin, usnul jsem asi až ve 12, musel jsem si zjistit asi 2 paralely, jinak jsem se mám z toho zbláznil, prostě jsem furt smrkal jak idiot. 5x se zbudím za noc na čurání, na smrkání, na prostě různý hovadiny. Včera taky jsem si chtěl říct, že usnu už bez paralenu, že se nebudu furt dávkovat nějakýma práškama, navíc zbytečnejma, takže prostě se vysmrkám a budu dobrý. Zase jsem usnul asi po 2 hodinách tím, že jsem se na to vysral a vstal jsem, prostě byl jsem se vysmrkat, vyčůrat, dal jsem si ten paralen zas a šel jsem prostě dál. Jo. Že je to takový, mě fakt bolí tlama, smrkám do toho jak idiot, kvůli tomu jsem špatně spal. Takže vlastně taková fakt ta nálada a jakoby řekněme nějak, mám pocit, že i držení vody, nafouknutí, prostě takový obecný stav postanace regenerace mohl být malinko lepší. Každopádně jinak jakoby se necítím nějak extra špatně. Po 12 týdnech stále dobře regeneruju, stále mě to všechno víceméně baví a v jednotlivých tématech, který uvidíte potom dole samozřejmě, nebo uvidíte, vidíte tady dole, můžete si rozkliknout na jednotlivý segmenty, kde to budeme rozebírat všechno do detailu, tak se mě jakoby prostě víceméně daří. Nebudu to zbytečně prodlužovat na ty jednotlivé detaily, ale shrnu to tak, že to docela vypadá dobře, i když to vždycky může být lepší. Takže kromě tyhle ty rýmičky, která mě teďka poslední dobou trápí, tak se cítím docela v dobrý kondici, kromě toho, že jsem malinko zadejchanej, kromě toho, že si říkám celou dobu pokaždý, když vidím nějaké svoje měření, když se vidím nějak v zrcadle, kurňa, kam ta váha jako ještě asi poroste. No a tím můžeme začít hnedka teďka, protože za prvý se vám omlouvám za celou dobu
dobu jsem poprvé dneska musel zahodit pózovací plavky, který jsem měl koupený na 76 kg. Dneska jsem je už opravdu navlík na sebe a byl jsem v nich jak v tangáčích, takže jsem si musel vzít normální trencle a omlouvám se vám. Uděláme si tady porovnání s týdnem vlastně číslo 0 a řeknu vám i nějaký informace, jak to šlo po měsících, ať máte třeba nějaký přehled, jak moc rychle to šlo na začátku, jak moc se to zpomaluje v průběhu. Takže postavil jsem se na váhu a navážil jsem trošku šílených 94,3 kg. Oproti minulýmu týdnu, kde to bylo 92,7, tak je to vlastně 1,6 kg nahoře, což je docela dost. Každopádně celý týden jsem to jakoby držel tak nějak plus minus 3/4 kg, což byl cíl, a za poslední dva dny, nevím proč, mě to prostě vyskočilo o kilo nahoru. Takže mám pocit, že když tohle to vidím, i když jakoby kontrola formy a tak dále, jakoby není to úplně jakoby špatný, tak protože fakt nechci spěchat a cílovka za dva měsíce, což je ještě doba, co budu trávit v nabírací fázi, by měla být 98 kg, tak mě to nějak nevychází a tímhle tím tempem bych se dostal asi na 102 kg a potom budu muset hubnout 16 kg za 12 týdnů, což mě docela upřímně straší, takže radši se budu snažit trošičku zpomalit. Takže jídlo jsem měl minulý týden vlastně vyhozený o 100 kalorií směrem nahoru, protože na začátku týdne mě váha stála asi 3 dny na místě. No a teďka prostě mě to zase vyskočilo o kilo nahoru, že to zase asi pravděpodobně stáhnu, protože víc si k tomu řekneme u jídle, ale cítím se malinko takový plnější, takže v rámci toho, abych to nepřeháněl, abych zbytečně nenabíral třeba i moc, i když to jde dobře a ne moc do tuku, když samozřejmě trošičku ano, tak to tady trošičku zpomalím. Na začátku, v prvním týdnu teda lidi, byla váha 76,5 kg, aktuálně 94,3. Takže máte tady napsaný, kolik kilogramů to za 12 týdnů je nahoře, je to šílený, já to neustále lidi nechápu. A prostě tady opravdu vidíte, že to opravdu je masakr. Když člověk za sebou má 11 let naturálního cvičení, věnuje se tomuhle tomu tak, že do toho jde opravdu na 100%, je to jeho život, což znovu takhle naschvál připomínám, že pravděpodobně, kdybyste se uchýlili na nějakou moji cestu, blbozol bicepsou, což vám rozhodně nedoporučuju a chtěl bych vás od toho spíše odradit, protože je to zbytečný. Můj cíl je být nejlepší na planetě, takže proto jsem se k tomu uchýlil. Tak hlavně prostě vidíte, že díky tomu, co jsem všechno dokázal a jak moc poctivý jsem byl a jsem, tak díky tomu mě to prostě fakt takhle šíleně funguje a jsem z toho fakt překvapený, až tomu prostě sám neustále každý týden nevěřím, takže doufám, že to bude dobrý a doufám, že nepřijdou žádný zdravotní problémy v průběhu. Měření břicha vyskočilo trošičku hodně nahoru tehle týden, 1,5 cm oproti minulému týdnu, 84,5. Na začátku jsem měl vlastně 74 kg. Za 74 cm, což je 12,5 cm nahoře. Bříško mám opravdu narvaný, břicho mě docela dost roste, což mě čekal jsem celkově malinko menší růst toho břicha v tyhle jakoby fázi, ale hold, s těma kilama, co jdou nahoru, nemůžu počítat s tím, že se mě břicho udrží, protože to by asi úplně nebylo lidsky jakoby nějak v rámci anatomie možný, takže bohužel takhle to je. Máte tady vždycky teda postupně vypsaný celý ty měsíce a bych to nemusel zbytečně prodlužovat po těch měsících, jak to jde, takže můžete mít společně přehled po tom, jak to třeba teda šlo. Když se dostaneme na měření kaliprem, což je takovej pro mě ukazatel toho, jak nabírám tuk, tak bok zůstal stejný oproti minulému týdnu na 7 mm, noha se zhoršila na 6 mm zase, koze zůstala na 6 mm, břicho se zhoršilo, dva týdny dozadu bylo 8, minulý týden se naměřil 7, teďka je 9. Trošičku jsem teda pravděpodobně nějaký ten tuk opravdu nabral, což je, břicho je velmi dobrý ukazatel. A zadek zůstal na 9 mm. Mimochodem, rychle to shrnu, tady to vidíte napsaný, 7, 6, 6, 9, 9 jsou aktuální vlastně milimetry, závodní forma v týdnu číslo 0 vlastně byla na 4 mm a zadek na 7 mm. Do budoucna mimochodem na závody bych chtěl mít minimálně 3 mm a na zadku například 4 mm, jo? Takže to je takový cíl a myslím si, že to bude docela velký peklo, ale ta forma i to, o ten 1 mm na měření tuku bude opravdu, opravdu absolutně na jiném levelu, ještě s tou nabranou svalovou hmotou, na který pracuju právě teďka. Měřil jsem si ruce
ruce před měsícem byly na 43 cm, v týdnu číslo 0 byly na 41 cm, aktuálně na 44 cm. Hrudník na začátku na 118, minule byl na 123,5, aktuálně jsem naměřil 123,5, ty vole, já nerostu přes křídla a přes hrudník, to je v pěrloli, sakra. Jsem docela překopený, čekal jsem třeba 125. Obvod nohou na začátku byl 58, minulý týden 64,5, aktuálně 65,5. To mě tady teda těší, vzhledem k tomu, že nohy o hodně tlustší špekatě jakoby nejsou, tak mám vlastně na nich, kolik to je, 7,5 cm, počítám správně, 7,5 cm na noze, což je opravdu pěkný, protože nohy jsou věc společně s rukama, kterou se musím snažit co nejvíce zlepšit. Takže to vypadá, ty vogo, že možná na konci objemové fáze budou ruce 45 až 46 cm, což je fajn, a noha by teda doufejme mohla být 68 až 69 cm, což už je docela pěkný číslo. Škoda, že i břicho bude asi 132 cm. No nevadí. Takže takhle to nějak bylo, no. Za mě opravdu jsem docela spokojený. Obecně jsem fakt překvapený z toho všeho, jak to celkově funguje, a musím říct, že mě to neskutečně baví. Stále se, i když už je to, cítím se trošičku plnější, tak se těším na každý jídlo, těším se na každý trénink, protože ty výkony za to stojí. Motivace je neustále udržená, protože fakt vidím pořád ty pokroky směrem dopředu. Vím, že se už pomalinku, i když je ještě stále čas, blíží na konec nabírací fáze, potom přijde dieta, a neskutečně se těším, když teďka vidím pořád ty výsledky, co mě přinese dieta a co mě přinese výsledná závodní forma, jaký to celý bude a jak moc rozdrtím kluci v rámci konkurence na asi pravděpodobně polským stage. OK, fajn, za mě moc hezký, viděli jste tady i porovnání všech forem v pozadí, řekněte sami, jak se vám to líbí, jestli vidíte nějaký zhoršení, na čem bych měl zapracovat malinko víc, co se vám líbí, co jste čekali, co jste nečekali, a pomalu se přesuneme na další segment, což bude žrádlo. Tělko, jdeme na to. Musíme natočit společně dokonalý díl o stravě. Lidi potřebují informace, jak nabušit tyhle ty břišáky a trošku zvětšit tyhle ty tvoje pacičky, sakra. Aha, ty máš k jídlu kapesníčky a ponožku, tak doufám, že já na tom budu malinko líp. Hamáníčko, hamání lidi, strava pro tento týden. Julinko, no tak, snažíme se tady dát pořádné informace lidem. To je jedno, lidi. Hele, cheat meal pro tento týden žádný nebude, nebyl. Viděli jste vlastně, že jsem vyskočil docela dost, jakoby směrem nahoru, a tohle z toho, co jsem vám teďka právě řekl, byl můj původní plán. Každopádně plán mi nevyšel úplně jakoby podle představ, protože 2 dny dozadu jsem měl narozeniny. A na konci videa, v poslední závěrečné vlogové části, uvidíte, co jsem dostal jako dáreček od Verunky, takže si to nenechte ujít. A tam uvidíte ten můj malinký cheat meal, který vlastně vůbec nebyl. Ten můj cheat meal vůbec nebyl, takže k tomu takhle přistupujte. Nejprve začneme tím, co bude na Vánoce. Proto to nebudu, lidi, tenhle ten následující týden vůbec přehánět. Stáhnu pravděpodobně kalorie o 100 dolů, to znamená ze 4500 to pošlu na 4400. Zároveň budu počítat s tím, že si na Vánoce dám něco dobrýho a v ty dny pravděpodobně nějaký další jídla ještě stáhnu směrem dolů, aby to vlastně zůstalo tak nějak jakoby na rozumný úrovni. Každopádně počítám s tím, že zase asi pravděpodobně kilo naplácnu směrem nahoru. Maminka má už připravený klobásky vinný, tady vidíte fotečku, což mám velkou radost, z farmářky jsem si to tady objednal, takže se těším na nějaký ten bramborový salátek, 16, možná 18 kilo vinných klobásek, aby to všechno šlo pořádně do bicepsu, však tomu pořádně rozumíte, no a každopádně budu se snažit, aby ještě druhý den neměl 10 000 kalorií, když pro mě ta dávka vlastně 10 000 kalorií je úplně naprosto v pohodičce. Lidi, musím říct, že na začátku a vlastně možná první 2 měsíce jsem měl jakoby hlad, když se na to jakoby podíváme. Tak nějak před závodama jsem měl 2600 kalorií, na začátek téhle nabírací fáze jsem měl 3175 kalorií, po prvním měsíci jsem měl 3600 kalorií, po druhém měsíci jsem měl 4000 kalorií. Do těchhle 4000 kalorií to bylo ještě takový, že jsem vlastně jakoby pořád měl víceméně hlad a pořád bych si dal toho jídla tak nějak víc. Každopádně poslední 2 týdny, kdy už mám jakoby těch 4400 kalorií, tak můžu říct, že už po jídle úplně tolik netoužím, to znamená, že vlastně moje chutě na cheat mealy tak nějak malinko klesají a spíš mám pěkně plný a narvaný pupek, až bych si jakoby začal už pomalinku dokonce i říkat, že možná bych už
šel do dietky, ale ještě to musím vydržet. Takže jakoby teďka opravdu ty takový chutě a hlad a přemýšlení nad jídlem se malinko z takového hladu a dej mi víc přesunuli spíš, no jako možná bych si mohl ubrat a vůbec by mě to nevadilo. Každopádně tohle to vůbec nikoho nezajímá, protože my jsme tady pro výsledky a jíme proto ne, že jestli máš hlad nebo seš nažranej, to je prostě úplně naprosto boost, takže jde o to, jak se člověk, jak vypadá, jak to roste a jaká je aktuální fáze. Takže teďka se snažíme nabrat, jako chtěl bych nabírat opravdu teďka půl kila, takže malinko toho jídla uberu, což mě vlastně teda vůbec neškodí, protože naopak zase možná dostanu malinko ten hlad směrem dolů. Možná by bylo vhodnější ubrat to na 4300, možná nad tím popřemýšlím, dám to pravděpodobně na 4300 kalorií, protože mám malinko i jakoby jednodušší, jakoby snížil jsem objem práce v rámci cvičení za poslední dny, za poslední týden a možná proto je ten rozdíl v tom, že to najednou začalo takhle skákat nahoru. Takže nevím, prostě teďka to asi teda pravděpodobně stáhnu na 4300 kalorií, uberu ze sacharidů a tuku, uvidíme, jestli třeba 2-3 dny budu úplně stát na místě, nebo ta váha bude rapidně klesat dolů, tak je možný, že to zase vyhodím, anebo například se opravdu jenom nažeru na ty Vánoce. Prostě uvidím, budu se snažit žrát tak, což vám řeknu příštím týdne, jak to nakonec teda bylo, abych nabral přibližně půl kila ideálně, 3/4 kila pravděpodobně a doufám, že víc jak kilo, ne. Takže uvidíme, jak to přežiju. Aktuální teda týden byl na 265 gramech bílkovin, na začátku na začátku objemové fáze 235 gramů bílkovin. 525 sacharidů aktuálně, na začátku bylo 335 a aktuálně 150 gramů tuku, na začátku bylo 100 gramů tuku. Takže začínal jsem na 3175 kaloriích, teďka teda 4500, což malinko stáhnu směrem dolů. To znamená, že vidíte, že s rostoucíma kilogramama svalové hmoty není jak extrémně. Mně vlastně vyrostl opravdu ten potřebný příjem směrem nahoru, jak v sacharidech, tak v tucích, tak i v bílkovinách. Nemůžu, možná by někoho z vás napadlo, že prostě blbozol bicepsol, měl bys žrát víc bílkovin. Určitě neměl, protože fakt se cítím plnej, tak nějak akorát, kdybych zbytečně přidával ty bílkoviny, podle toho si to ladím, tak vlastně měl bych fakt nafouklý břicho, prděl bych jako třeba prase, takže snažím se držet bílkoviny tak vysoko, co mě vlastně dovolí moje trávení a to aktuálně je fakt okolo těchto 260 gramů bílkovin v dietě, kde bude stoupat hlad, bude třeba klesat vlastně množství jídla, tak tam naopak třeba ty bílkoviny ještě porostou a je možný, že opravdu budu mít potom třeba i 300 gramů bílkovin a asi úplně bez problému, abych nechcípnul hlady a snažil se držet co nejvíc svalových hmoty, ale teďka v nabírací fázi trošičku těch bílkovin jakoby míň být může, protože sami vidíte, že to funguje, roste to moje trávení je hodně na hraně, takže bílkoviny bych určitě nepřidával. Takže takhle to za mě nějak docela aktuálně perfektně sedí. Nepoznal jsem žádný velký jakoby super změny od začátku spolupráce. Opravdu jenom v tom, že jak jsem větší, jak to roste, tak s tím samozřejmě funguje líp i potřeba jídla prostě díky větším výkonům, díky větší svalové hmotě, díky většímu množství těla, tak prostě větší spalování musí být větší příjem, takže prostě díky tomu můžu žrát obecně víc. Když jsem měl 96 kilo 3 roky dozadu, kde jsem byl tlustý prasátko, jedl jsem okolo 4000 až 4200 kalorií a fakt jsem byl jakoby tlustý, takže teďka už vlastně jím tolik, co jsem nikdy v životě pravidelně na denní bázi nejedl. Každopádně samozřejmě s tím na blbozolu bicepsovou jsem nikdy v životě nebyl a tolik kilogramů svalové hmoty, jako mám aktuálně, jsem nikdy nebyl, takže s tím je to prostě spojený ruku v ruce. Jednotlivý jídla lidičky lehonce proletíme, tady je to vlastně od začátku nabírací fáze víceméně úplně stejný, jenom postupně přidávám množství sacharidů, množství tuku, množství bílkovin, takže trošičku rostou porce. Trošičku měním zdroje tuku, trošičku měním zdroje masa. Jinak fakt víceméně ty základy jsou úplně stále stejný, stále stabilní. Dá se říct, že já bych vůbec na makroživiny nepotřeboval ani koukat, jen to řeším tak nějak pro zajímavost a třeba pro vás, abych vám to mohl říct. Já bych se mohl v klidu řídit podle pouze gramů, když ty jídla vlastně neustále jsou stejný, tak já prostě vím, že když zvýším porce tohodle a tohodle, tak budu víc nabírat, když snížím porce tohodle a tohodle, nehledě na makroživiny v reálu, nějakým součtu, tak to prostě bude třeba hubnout. Takže vlastně dá se říct, že ke snídani 45 gramů izolátu, stále stejný, někdy se dopracuju určitě na 50, 2 kusy banánu, 30 gramů medíčku, mám tam 20 gramů kakaového prášku, 20 gramů pro tohle ten týden jsem tam měl buď avokádový olej, oříškový olej nebo bambucký máslo a k tomu mám 65 gramů
bramborový kaše nebo rýžový kaše. Jídlo číslo 2, 160 g jasmínový rýže, 160 g kuřecích stehen nebo panenky, 15 g tuku v podobě másla ghee a malinko omáčky, což znamená přibližně 75 g nějaký zeleniny rozmixovaný, abych si z toho udělal omáčku, a nějaký receptíky můžete najít teďka na VIP, protože mi to docela začalo chutnat, tak jsem jich vám teďka budu snažit pár natočit. Tady u tohohle jídla kreatin glutamin a po cvičení vlastně potom mám 120 g nějakých sacharidů, takže to většinou to dělím na 60 g vlastní vločky, 60 g rýžová kaše, k tomu 15 g nějakého tuku, většinou volím kokosový olej, ať to mám takhle ty zdroje tuku rozdělený pěkně, snažím se i ty zdroje sacharidů malinko měnit, ať tělo pořád má jiný zdroj, mám jakoby potom malinko lepší trávení a lepší pocit, člověku to i líp chutná, tak se vlastně na to těší, protože je to po každý trošku jiný. A k tomuhle ještě 35 g medu, 1 kus banánu, 45 g buď hydra nebo iza proteinu ISO. Čtvrté jídlo pro tenhle ten týden bylo 5 kousků celozrnného chleba, což je 120 g, 5 kusů vajec, 25 g barbecue omáčky, 75 g jsem zase vrátil rajčátek, jsem si k tomuhle jídlu dal, minulý týden jsem tady dával zeleninu pryč. Každopádně sice mě jakoby se zlepšilo jakoby nafouknutí a nějaký prdění, každopádně jsem zase měl bolesti břicha, takže jsem tam nějakou vlákninu musel dát, aby mě to trošku proprdělo a protáhlo, abych neměl bolesti břicha, protože prostě toho jídla je tolik, že to asi hol dokonalý nebude. Já jsem zvolil radši 3x, 4x si prdnout, než aby mě 3 hodiny bolelo břicho. A k tomuhle tomu jídlu jsem teda ještě přidal 28 g rejžových nudlí, abych dotáhnul makroživiny v podobě sacharidu tak nějak, jak potřebuju. Takže uvidíme, tady tohle jídlo se pravděpodobně malinko změní a bude ta rejže do příštího týdne pryč. Poslední jídlo 170 až 175 g lososa, 5 g oleje na cuketu, který bylo zase 700 g v pohodě, ať nemám hlad, byl jsem v pohodě, skleníčka červeného vína a 30 g majonézy. V součtu teda ty makroživiny byly 4525 kalorií. Uvidíme. Příští týden zkusím na 4300 s tím opravdu, že budu snažit nabrat pouze půl kila a budu počítat s tím, že tam pravděpodobně ty Vánoce budou asi trošičku takový nahamanější, ale budu se snažit, ať je to co nejvíc v klidu. Takže kdybych tohle z toho opravdu měl shrnout, jídlo si užívám jako svině, možná poslední týden už mě to spíš začíná líst krkem. Jsem hrozně rád, že se konečně nažeru, ty talíře vypadají velmi dobře, trávení musím s tím bojovat, mimochodem sůl okolo 15 g, pitný režim 4 až 5 litrů, což je víceméně stejný, jako jsem dodržoval i před rokem, takže tady žádný velký extrémní změny. A snažím se opravdu dělat věci správně, mít co nejlepší trávení, protože to potom ovlivňuje vaši energii, vaši kvalitu zažívání, vaši kvalitu kůže, kterou jsem mimochodem rozhodně určitě teda zlepšil. Pokud jste si všimli na porovnání formy, ty záda nejsou tak zabeděrovaný jak svině okolo nosu, okolo hrudníku, tam mám třeba jenom jednoho beděra, když to řeknu hnusně, měl jsem jich tam třeba jednu dobu 6, je to prostě takový trapný. Na čele jsem to tady zlepšil, zůstává mě něco jenom tady malinko na hlavě a to je takový jediný oprus, který mě vlastně trápí, protože jak říkám, mám narvaný břicho, s tím zase jakoby tolik asi nedokážu úplně vymyslet, takže věřím, že i tak už jakoby nebude dokonalá, ale nebude to tak hrozný, jako jak jsem byl nasranej v těch 2 týdny, myslím si, že dozadu. Takže dobrý, jdeme dál, jdeme na suplementaci. Suplementace v uvozovkách po 12 týdnech je stále stejná. Blbozol základní dávka, bicepsol základní dávka a ještě 4 týdny tohle z toho bude stále stejné. Jež vám teďka můžu prozradit, že jsem se bavil s Vojtou Korytenským, co uděláme dál, že potřeba je teda nabrat ještě na 98 kg. Pravděpodobně mě to nevyjde a budu mít asi tak 100 kg. Máme ještě 2 měsíce nabírací fáze, což bude přibližně do poloviny února a on říkal, že by dal pauzu od bicepsolu, necháme tam pouze blbozol a přidáme tam 2 látky v nějakým minimálním základním množství navíc, ještě nevím jaký, to vám případně samozřejmě neřeknu, ale případně budu o tom vědět až v nějakých příštích dílech. To znamená, že ze 2 látek, který máme aktuálně, tak 1 zmizne a přibydou 2 nový, to znamená, že budu mít 3 látky
vlastně v týdnu 16 bude tahle ta změna, budou tam i tři látky v nějakým základním množství a uvidíme, jak tělo zareaguje. Mělo bych být ještě silnější, měl bych ještě lépe regenerovat, měl bych mít ještě lepší pump a měl bych ještě líp budovat svalovou hmotu, což mě vlastně potom dá nějaký mnohem lepší start do diety, abych potom i tam měl lepší základ a měl lepší udržení svalové hmoty. Po 12 týdnech na tomhle novém režimu se po zdravotní stránce cítím dobře. Nevím, jestli mě zhrubnul hlas, jak neustále říkáte, možná. Zrak se mi nezlepšil, pořád vypadám jak blázen, vlasy mě zatím nepadají, fousy, jestli mě rostou chlupy, nevím víc, myslím si, že ne. Akné, jak jsem teďka říkal, myslím si, že to spíš tím množstvím šíleného jídla, takže jinak kůže zatím víceméně dobrá. Dole žádný problémy, zdravotní problémy vevnitř, těžko se to poznává, ale cítím se dobře. Tlak samozřejmě malinko vyšší, ale nezhoršuje se a není tak extrémně velký, jak bych třeba čekal. Podařilo se mě to dokonce malinko spíše snížit za poslední dva týdny, z čehož mám velkou radost a věřím, že to bude v pohodě, až půjdu třeba off a klesnou mě trošičku kilogramy zase v dietě směrem dolů. Takže tadyhle uvidíme, potom třeba nějaký zdravotní vyšetření, samozřejmě plánuju až nějakou dobu po závodech v nějakým odpočinkovém režimu, aby tam nebyly nějaký šílené výsledky, které by nám stejně vlastně teďka nic neřekli. Takže tohle z toho se uvidí v budoucnosti. Určitě to neplánuju přeskočit, určitě to neplánuju vlastně na to by jakoby úplně srát. Suplementace normální je stále stejná. Ráno vitamíny, minerály, doporučuji vitamin D3, hořčík, multivitamin, krill oil, vidíte to tady, sám ještě beru HCL, berberin, což jsou vlastně lepší věci na trávení, je to společně zlepšený citlivost na inzulin, v okolo cvičení Rise and Shine, Move It, kreatin, pořádný palby, ať to pořádně lítá, ten Rise and Shine je fakt znát sakra, přidávám to výkony jako blázen, i klienti mě to pořád píšou, za což jsem hrozně moc rád, že to takhle pěkně funguje a za ten produkt dám ruku do ohně. Večer zopakuju víceméně ranní suplementaci a přidávám tam ještě zinek k tomu malinko navíc. A k zinku se budeme věnovat dneska malinko víc. Zinek je vlastně jeden z velmi zajímavých suplementů, který je prostě ovlivňuje spoustu funkcí v našem těle a jednoduše tady ještě přečtu, abych to všechno shrnul, než začnu plácat nějaký nesmysly, tak vlastně ovlivňuje spoustu enzymatických reakcí v našem těle, podporuje imunitní systém, podporuje proteinovou syntézu, může zlepšovat tvorbu testosteronu, ovlivňuje syntézu DNA, pomáhá v hojení nějakých různých zranění a problémových prostě záděrek a takových kravin a může pomáhat se svalovým a obecným rozvojem těla. Takže dávkování zinku samozřejmě doporučuji klidně tenhle ten náš bisglicinát, ať to vám jenom neproteče a nevykakáte to všechno, tak bych házel na 20 až 40 mg zinku, jo? Dejte to nějak takhle přibližně, podle mě to bude taková adekvátní dávka 40, spíš třeba pro nějaký větší chlapy, pro holky 10 až 20 si myslím si, jako, že udržovačka bude v pohodě stačit. Když budete dlouhodobě dávat třeba 60, 80 mg, můžete riskovat problémy s příjmem mědi, kterou shodou okolností měď tady máme už teďka, protože opravdu tyhle ty dvě věci jdou trošičku proti sobě a brání se vstřebání za normálních okolností. Takže proto tam jsou. No a samozřejmě je to věc, bez který život svůj přežijete. Každopádně pokud jste na ní deficitní, může vám trošičku dělat problémy a její suplementace vám může pomoci s výsledkama, které jsem vám tady teďka pěkně zopakoval. Takže pořádně, ať to roste, ty bicáky se klubou ven, ten produkt najdete u nás na fitnessdk.cz, kam vám rozhodně doporučuji se mrknout a pořádně tam ty supáče narvat, ať ty bicáky jsou co nejlepší. Takže takhle asi pro tohle to téma můžeme jít lidi pořádně bombit a shrnout si trénink. Trénink lidi. 12 týdnů je za náma a samozřejmě bych teďka chtěl říct, že nejlepší na celém tomhle tom režimu je trénink. Ale musím říct, že trénink bolí a je nepříjemný, jako vždycky. A není to o tom, že se pořád takhle směju a u každý ty logo série jsem prostě nadšený a je to hit paráda. Musím říct, že je to těžký, jako vždycky. Když to shrnu a zkusím vám říct takový nějaký pocity, asi jak k tomu teďka přistupuju, co cítím, když se takhle nad tím zamyslím, tak nevím třeba, co vlastně by se mělo očekávat, jakoby když člověk přejede na blbozol, bicepsol, tak jak se vlastně změní trénink. Změnil se trénink v tom, že opravdu malinko rychleji
regeneruju, 100%, o tom se bavit nebudeme. Napumpování, procítění a vyčerpání, řekněme prostě svalová bolest při tréninku, což třeba někoho vlastně může odradit od pořádných výkonů, protože když to bolí, tak přestanu, ne? Tak tady vlastně to bolí jako svině téměř už od začátku, když se snažíte a když dáváte nebo volíte správný cviky a prostě snažíte se. To znamená, že vlastně já se ani necítím, že bych byl nějak 10x silnější, i když vlastně mám úplně asi 1 000 000 kilogramů nahoře, protože já jsem vlastně se zaměřil na objemový trénink a to znamená, že se úplně nesoustředím na váhu. Soustředím se na to, abych sval perfektně procítil, našel perfektní polohy, prostě kloubů, šlach tak, abych každý pohyb, každý milimetr cviku vyčerpával sval a podle toho se snažím překonat bolest, vyždímat sval ještě víc a kdybych chtěl skončit na 10 opakováních, snažím se dát 12, 13, 14, 15 a řvát, brečet, skučet a mít tak narvaný sval krví, abych brečel. A až si budu myslet, že umírám, tak zkusím ještě jedno navíc. Takže vlastně já si můžu říct, že můžu si dovolit cvičit malinko víc. Dokážu například oproti Lukšoj jet podobný trénink, ale Lukša bude muset jet malinko méně sérií, s malinko menší vahou, bude mnohem víc rozstřelený další dny a vlastně potřeboval by třeba trošičku víc volných dnů, nežli já. Já bych teoreticky mohl cvičit plácnu každou partii aktuálním tréninkem za každý 4 dny a on, i když nestačí mé intenzitě, by potřeboval 5 až 6 dní, pokud byste si to takhle jakoby dali porovnat. Takže já můžu cvičit znovu dřív a můžu cvičit trošičku tvrději. To samozřejmě zlepšuje metabolismus, zlepšuje stimulaci svalových hmoty, zlepšuje množství jídla, který můžu přijmout a tak dál a tak dál. Každopádně není to o tom, že já sem přijdu, cvičím jako Lukša, Lukša brečí, trpí, má takovýhle jakoby úplně nasraný ksichty a já tady prostě lítám jako beruška, rozumíš, v nebíčku, ty logo na LSDčku, obláčky, všechno růžový. Já jsem možná víc nasranej, ještě víc než on, protože mě to všechno dvakrát víc bolí. Já vím, že se musím a můžu dvakrát víc snažit. To znamená, že ty tréninky jsou, dá se říct, mnohem nepříjemnější a bolavější než za normálních okolností, na co jsem byl zvyklý. Takže dá se říct, že pro spoustu lidí by to ani nebylo vlastně dobře a možná by je to odradilo od toho makat na plný pecky. Každopádně, i když vypadám, že jsem nasraný, i když vypadám, že mě to bolí a umírám, což je všechno pravda, tak to vlastně beru všechno uvnitř pozitivně, protože tohle je to, co od tréninku očekávám. Vím, že to má smysl a to mě baví. Jenom svoje radostné emoce projevuju tím, že jsem prostě na srajdu rozválený po zemi a ne, že se směju a ohodnotím svůj úspěch tím, že se takhle tvářím. Prostě takhle se tvářím a tohle je úspěch a takhle jsem spokojený a takhle jsem splnil intenzitu, kterou potřebuju. Takže regenerace lepší, množství vykonané práce s intenzitou, kterou je dokážu vykonat, je lepší než za normálních okolností oproti normálnímu člověku. Takže můžu a musím víc makat, což prostě přináší výsledky. Takže můžu říct, že tady po tyhle stránce teoreticky necítím rozdíl, protože prostě furt musím makat jako úplnej naprostej superhuman a šílenec. Což mě na jednu stranu baví, ale prostě bolí to 10x víc. Můžu vám tady ukázat pár takových zajímavých grafů. Mám tady zapsaný vlastně víceméně každý trénink, ne na váhy, ale na množství, na rozdělení tréninku, na počty cviků, na počty sérií. Psal jsem si každý trénink, každý týden za posledních všech 12 týdnů. Nebudu vám to sem tady všechno dávat. Každopádně pro zajímavost, když jsem začínal, tak jsem vlastně cvičil tréninkem, který měl až dvě pracovní série, kde měla jakoby byla vysoká intenzita a to znamená malý objem práce. Postupně jsem všechno přidával jsem intenzitu a vlastně trvalo to 5 týdnů. Když se porovnáme na graf růstu, který vám teďka tady k tomuhle tomu přidám a koukneme se na období prvních 5 týdnů, tak vidíte, že na tomhle stylu, i když by si člověk mohl říct, co to je dvě pracovní série, ale že jsi idiot, proč tak málo, co jako k čemu to je, bude to fungovat? Podívejte se, fungovalo to jako prase, byly to vlastně největší gainy za celou dobu, co jsem udělal. Potom jsem vlastně zkusil na 5 týdnů, který vlastně to, ne, to omlám se, to první trvalo asi 8 týdnů a od týdne 9 jsem začal více druhý takový styl, který plánuji s klienty, což je objemový trénink. To znamená, že jsem měl malinko větší rezervu před selháním, ale měl jsem větší počet sérií. To znamená, postupně jsem přidával počty sérií a měl jsem třeba 3 až 4 pracovní série vlastně na každou partii nebo na každý cvik. Proti tomu,
kdy jsem předtím měl jednu nebo dvě. Každopádně měl jsem v rezervě vždycky třeba tak 2 až 3 opakování, předtím to byly drop sety, vynucený série, každá série do selhání, každá série do vystřelení očí. Můžete se podívat na graf, že i tady to samozřejmě rostlo, tady to už fungovalo, teoreticky se to možná začínalo po stránce růstu malinko jakoby zpomalovat. Potom vlastně od 13. do aktuálního týdne, můžou vás klamat ty týdny, já mám vlastně tréninky na 5 dní, proto je to malinko jakoby takový nesouhlasí to, i když jsme v týdnu číslo 12, tak vlastně tréninkových koleček jsem aktuálně stihnul 17. Víte jak, jo, proto to malinko klame. Takže potom vlastně bylo od týdne 13 do týdne 17 jsem vlastně přešel na takovou kombinaci něčeho toho a dá se říct, že vlastně aktuálně, což vám řeknu za chviličku, se soustředím na takový něco mezi. Nemám úplně 1 až 2 série, každopádně pointa aktuálního tréninku je taková, že nemám zbytečně velký množství cviků na jednotlivou partii, kdežto vybral jsem cviky, který vím, že mě perfektně sedí, vím, že perfektně mě bolej. To znamená, nestrácím čas, nemusím přemýšlet nad hovadinama, nad detailama, nic mě na tom nesere a můžu se do toho opřít na plný pecky. Takže to znamená, mám jenom 1 nebo 2 cviky na každou partii a tam dám celkem velké množství sérií, 3 až 5, a všechny jsou víceméně téměř do selhání. Je tam kombinace většího počtu opakování i nižšího počtu opakování. To vlastně zaručí takový to, že nejsem ani přepumpovaný k smrti lehkýma váhama a nejsem ani přervaný na pošlachách po stránce jenom těžké. Takže je to kombinace jak metabolického přetížení, tak vlastně silového přetížení a to dá prostě takový pěkný důraz úplně na to, že po aktuálním tréninku se cítím velmi dobře, ne úplně přestřelený, vím, že to bylo náročný, vím, že jsem splnil, protáhnul, napumpoval, rozstřelil svaly tak, jak jsem chtěl, tím, čím jsem chtěl a cítím se výborně. Takže aktuálně, neříkám, že se to nemusí změnit, aktuálně tenhle ten přístup, který si například ukážeme dneska, mě perfektně sedí. Takže, když se opět koukneme na graf, tak tady to chvilku nerostlo, chvilku to rostlo. Každopádně, tím bych vám jenom chtěl říct, že všechny tyhle ty druhy tréninku, které jsem vám tady ukázal, fungovaly výborně. Jenom začátek byl samozřejmě lepší, protože jsem začínal s blbozolem a bicepsolem, byl jsem po závodech, tak to prostě automaticky samozřejmě rostlo víc. Teďka, čím jsem dál, tím to prostě půjde pomalej, nehledě na to asi, jak budu cvičit. Takže všechny tyhle ty 3 tréninky mě seděly, měly svoje mínusy, měly svoje bonusy. Vždycky ty poslední týdny byly nepříjemný na některou stránku, že když jsem měl ten intenzivní trénink, tak to bylo hodně náročný, nepříjemný a nebyla to moc zábava, protože jsi musel nechat život u každé série a celou pauzu přemýšlel jenom o tom, jak vlastně ze sebe musíš vyždímat úplně všechno, co už v tobě vlastně není. Když jsi vlastně jel velký počet opakování, velký počet sérií, což byl ten prostřední vlastně styl tréninku na velký objem práce, tak to byla zase takový úplně nekonečná série úplně opakováních, až už tě to po 2 týdnech zase tolik jakoby nebavilo. A cítil ses taky takovej zbytečně moc až vyždímaný, jo? Prostě takovej fakt jako úplně zas přestřelený. Občas ti ty cviky nesedly, občas necítil pump, to tě to nasralo, že jo? A prostě nebylo to takový úplně nic extra. A tenhle ten poslední vlastně mě opravdu teďka fakt sedí, protože máš delší pauzy, můžeš se pobavit o přestávce, můžeš si promyslet něco, nejseš tak fakt rozstřelený buď po jedné nebo po druhé stránce, takže zatím docela dobrý. Pointa je taková, že dokud budete makat a dokud to nebudete flákat, budete cvičit buď pěkně hodně na objem práce, budete cvičit nebo například intenzivně a prostě budete dávat důraz na regeneraci, na pořádnou dřinu, tak to bude fungovat a musíte si jenom vychytat, co vám třeba sedí ve vaší hlavě, co je prostě takovej ten váš styl, jo? Není žádný dokonalý trénink, není prostě žádný dokonalý úplně rozložení tréninkových partií, dokonalý cvik, dokonalá technika. Cvič pomalu, rychle, středně, cvič částečný, kompletní range of motion, jaký cvik je lepší, není žádný, jaký počet opakování, no tak prostě průměrnej, 5 až 20 na objem, 1 až 5 na sílu, jak velký pauzy, podle toho, abys dokázal makat, někdy málo, někdy hodně dobře, jak moc cvičit, tak abys dokázal regenerovat a podle toho všechno tohle z toho musím přizpůsobit mým klientům, sobě a i třeba vy sami pro sebe, pokud chcete mít pro vás dobrý trénink, ať naturálně nebo nenaturálně a dokud budete, říkám, dobře jíst, dobře spát, dobře makat, ty výsledky tam prostě budou. Jenom pak musíte kouknout na nějakou tu dlouhodobou udržitelnost. Toť grafy, toť takovej sestřih a teďka si dáme vlastně
celý trénink. Tohle to bylo takový delší téma, protože jsem vám tyhle informace chtěl shrnout. Přeci jen máme za sebou 3 týdny a tak jsem si pro vás ty informace nashromáždil, protože jsem věřil, že by vás třeba tyhle informace zajímaly, jaký v tom je rozdíl, jestli v tom je vůbec nějaký rozdíl, co třeba očekávat a neočekávat a jestli to vůbec máte vzdávat, protože spousta lidí teďka na Instagramu mě píše, že teďka vidí, že mě to docela roste, tak mají chuť to prostě vzdát a to je nesmysl, lidi. Já mám za sebou spoustu let cvičení a vy je máte teprve před sebou, takže dělejte to, co máte, bude to fungovat i vám, pokud budete makat, jenom prostě musíte makat jako já a dostat se na nějakou úroveň. Já jsem se na tu úroveň, kterou vy teďka máte ještě před sebou, dostával 10 let, mohl jsem to prostě mít třeba za 5 let, potom už jsem se mohl uchýlit k něčemu jinému, ale to je něco jiného. Vy nepotřebujete být profesionální kulturista, vy nepotřebujete být nejlepší na planetě. Vám stačí prostě věnovat se tomu 2 až 5 let, pořádným, perfektním přístupem a budete vypadat like a superhuman. K dnešnímu tréninku kozičky triceps. Jdeme na to, doporučuji vyzkoušet. Dejte mě dole v komentářích vědět, jaký trénink se vám líbí, objemový, intenzivní, hlídáte to, nehlídáte, jaký máte split. Mimochodem já teda 4 tréninky týdně, 5. den je pauza. Kozy triceps, leg day, potom mám vlastně ramena, biceps a záda. U zad a nohou mám lítka. Tak. Dnešní trénink. Začal jsem rozcvičkou. Musím si dát pár kliků, než půjdu na kladku, protože pokud si dám hnedka kladku, tak mě nejde dát důraz na perfektní kontrakci. Mám pocit, že se mě normálně prolomí hrudní koš. Neumím to vysvětlit, ale prostě je to tak. Takže si dávám 2 až 3 série na zahřátí nějakých různých kliků a různého kroužení. Potom jsem šel teda na kladku, která simuluje něco mezi rozpaškama a tlakama. Je to velmi dobrý, protože v kontrakci máte stále díky kladce odpor a můžete se přetížit i v kontrakci, i v protažení, štelovat si lokty přesně tak, jak se potřebuje napnout váš hrudník. 5 pracovních sérií, začal jsem od 20 po 17, 15, 13, 8, 8 a nakonec drop set vynucený, který byl až úplně do totálního chcípnutí. Postupně jsem přidával váhy, každá série téměř do selhání rezerva 1 až 0 a ta poslední, jak říkám, ta byla taková s drop setem, zase zpátky hozená na 20 a pauzy byly okolo 90 až 120 sekund, ať se mě stihne doplnit troška energie. Potom byl klasický bench press pro změnu. Se můžu dávat buď tlaky s jednoručkama, nebo vlastně multigrip bench press, anebo tehle ten klasický bench press. Takže dneska jsem zvolil 3 série. První série byla na 20 opakování, snažil jsem se dát důraz na zapojení hrudníku, nikoli silový výkon, kde zapojím celé tělo. Snažil jsem se mít konstantní tempo, úplně jsem to nepropínal, protože tam zbytečně už nemáte vlastně hrudník pod napětím, takže jsem měl takových 80% pohybu bez jenom kompletního protažení, teda propnutí. A vlastně první série byla 20 opakování, druhá byla přibližně 15 a třetí byla vlastně se 100 kg, kde jsem dal 7 a následně jsem to schodil o 30 kg dolů a dal jsem asi na 3 vynucený jakoby doplňující opakování po 3, po 4 až do 20 opakování, což mě už totálně odvařilo a to bylo vlastně úplně všechno na prsa. Přešel jsem na triceps, kde nás čekaly 2 cviky, možná vlastně 3. Začal jsem lanem, což je taková simulace skull crushers. Kleknul jsem si, ať nemůžu moc podvádět. Nastavil jsem si to tak, abych měl ruku za hlavou. Skull crusher, rozumíš, lokty jsem se snažil mít tak nějak přirozeně a snažil jsem se pořádně propnout ruku, protáhnout triceps ve spodní poloze. S tímhletím lanem mě to takhle aktuálně perfektně sedí. Oproti jednoručkám, ty jsou mě trošičku nepříjemný na lokty, na tuhle tu oblast, proto raději volím tuhle tu polohu na kladce, ať dobře opravdu cítím triceps a ne šlachy a klouby okolo. Dal jsem si tedy 5 sérií. První byla 20 opakování, potom asi 17, potom zase asi 12, potom byly 2 okolo 9 až 8 a poslední byla zase 8 opakování, jakoby velmi těžkých, kde postupně rostla váha a následně jsem schodil asi o 3 závaží, kde jsem na 2 nebo možná až 3 vynucený vlastně opakování dodělal počet opakování až do 20 a vlastně po tomhle cviku už jsem skoro necítil vůbec tricepsy, nemohl jsem bohnout ruku na těchto těch a posledních asi 800 stupňů a chtěl jsem teoreticky domů. Zbýval poslední cvik, kde jsem vlastně si zkusil dát dipy na lavičce, kde máte fakt velký důraz, mě to hrozně bralo, když dáte lokty dozadu a opře- malinko se zakloníte, tak jsem měl strašně protažený triceps a dal jsem si tam vlastně 2 série s perfektním zatnutím a předtím jsme měli, pokud si všímáte, ruku před tělem, pěkná kombinace, opět to bylo s rukou za tělem. Byly docela krátké pauzy, okolo 10 až 12 opakování, protože víc už jsem nezvedl, triceps byl fakt nasraj.
Riptide vyčerpaný a dodělal jsem to poslední sérii, což byly vlastně takový stahování tyče směrem dolů, kde jsem vlastně už zase zvládnul dát okolo 10 až 12 opakování a možná tam byl i nějaký drop setík, dokud jsem se nerozklepal, nedoklepal a nepotřeboval jsem se odplazit k jídlu. Takže takhle to nějak bylo. Byl to perfektní trénink, trval podle mě 65 minut. Vykonal jsem vlastně 16 pracovních sérií. Polovina na kozy, polovina na triceps. Některé ty cviky na kozy samozřejmě zapojili i triceps. Myslím si, že to perfektně roste. Každý cvik mě seděl, nemusel jsem přemýšlet nad technikou, měl jsem to naučený a stačilo pouze překonat bolest, překonat svoje výkony a vystřelit si tricepsy a kozy pořádně z palice. Čeká mě přibližně ještě 1 až 2 týdny, než přijde deload a uvidíme, jak to půjde. Cítím se dobře, po aktuálním tréninku nejsem přetrénovaný, jinak bych už malinko zařadil ten deload směrem dopředu a protože jsme ve vánočním dílu, tak vám řeknu, že příští trénink hrudníku a tricepsu bude za pár dní přesně na Vánoce. Vánoce! Takže já se pořádně napumpuju na Vánoce, pořádně to rozstřelím ty tricepsy a kozy, no a potom si půjdu dát, vole, kapra! S bramborovým salátem a klobáskou. Čau holky, čau holky, běžte mě pozdravit tamhle. Ať vás lidi viděj, že tady nejsem sám, ještě mě neopustila manželka a pořád mě holky fanděj a pořádně makáme dál a koukejte. Yeah. A to by bylo všechno, jdeme na Q&A. Byla s Buffem venku, nebo co? Dneska budeš dělat Q&A ty, lásko? Baba. To nevím, co by ti řekli lidi, museli by se zeptat, jak dělá pejsek? Baba. No, přesně takhle. A Q&A skončilo fitnessácky, víte, naprosto všechno, co potřebujete. Dělám si srandu. Opravdu, nějaký otázky jsem vybral z vašeho minulého videjka, kde jste psali dotazy do komentářů. Už tě nudím. Doufám, že lidi nenudím, sakryš. Když už je tady ten vánoční díl, tak tady tu moji čepici možná přežijete, protože tady je velká zima, víte, u mě doma, tak prostě si musím vzít čepici, aby mě ta moje pleška, že jo, jako byla pořádně zahřátá. Projel jsem si komentáře u předchozího videjka a našel jsem samý parádní kousičky, na který si zkusíme říct co nejrozumnější a nejvánočnější, nejvtipnější, nejvíc fitnessáckou odpověď, tak jak to tady známe. Hele, mám takové pocity, no nebo už jsem skoro větší než to křeslo. Ali Volt, jaký jsi mýval tlak, když jsi neužíval podpultovky? To je hnedka z Ostra, ty vogo, jdeš na mě, no pěkný. Hele, teďka poslední díly jsme samozřejmě řešili, že mám malinko větší tlak, což bylo, jednu chvíli jsem měl 162/92, což se mě moc jakoby nelíbilo, měl jsem z toho nepříjemný pocit, trošičku strach, tak jsem zkusil malinko snížit sůl, malinko jsem zlepšil možná tuky, zkusil jsem se hlavně trošku víc uklidnit a méně se nervovat, to znamená, zkusil jsem zavírat oči přes den, prostě obecně snížit trošku stres. Kleslo mě to přibližně na 155/85, z čehož jsem byl spokojený, protože šlo to kousek dolů, nikoli směrem nahoru. Každopádně stále to není nějaký optimální zdravý jakoby rozmezí, který by bylo dobrý. Na internetu se píše, že takový maximální limit pro zdravý tlak by mělo být 145/90. Já jsem teda na 155/85, takže chtěl bych to ještě kousek níž, ale nemůžu očekávat zázraky. Protože shodou okolností, jak si teďka tady tohle nadhodil, tak jakoby v nejmenších kilech, co jsem měl, pěsně před závody, bez žrádla, vysportovaný, to znamená v nejuvozovkách dokonalejší situaci pro nízký tlak, protože spousta pohybu, málo jídla, malé kilogramy na těle, to hodně ovlivňuje tlak, tak jsem měl 137/ asi 80, myslím. No a teďka samozřejmě, protože jsem přešel na blbozo, bicepsol a hlavně nabral jsem 20 kg téměř a hlavně žeru asi v dvojnásobek toho, co jsem jedl, tak prostě mám malinko větší tenhle ten tlak. A i když se snažím pro to dělat maximum, tak si myslím, že obecně jsem takovej předurčený k tomu, že mám trošku vyšší tlak, protože 2 roky dozadu cirka, kde jsem měl okolo 85 kg, ber v potaz, že jsem stále nejedl 4,500 kcal a neměl jsem 94 kg. Teďka, tak jsem to řešil s doktorem, protože jsem měl i v tu chvíli, naturálně, asi 155/90, jo, u toho doktora jsem měl, myslím, 170 dokonce, chápeš, jsem u
doktora, že jsem málem chcípnul. Každopádně, prostě normálně i naturálně o 10 kg lehčí, 2 roky dozadu jsem měl stále vysoký tlak, takže teďka mám velmi podobný, možná o kousíček větší, jakoby v poměru k tomu, že tam jsou ty věci po stránce jídla a toho, tak je to stále větší. Tím se prostě lidi nechci vymlouvat, není to úplně zdravý, každopádně mám pocit, že tenhle ten tlak mám prostě neustále non-stop větší. To je k tomu, abych odpověděl na tuhle tu otázku. Tomáš Coufal, ten konec. Co ti říkal zubař? Byl jsi na rentgenu, jsi mutant, to nemůže vyrůst, ne? Ten otočený zub myslíš? Hele, jako já už jsem ho tam měl asi samozřejmě celý život. Mě už to říkala zubařka, prostě x let dozadu a já jsem počúranej strachy, prostě řekl, že na to nemám koule, abych si ty zuby nechal vytrhnout, protože jsem viděl přesně, co mě čeká, jak krásný to bude, jak budu brečet, jak budu omdlívat, no a teď jsem se prostě k tomu dokopal, že prostě třeba by to nemuselo za celý zbytek života vyrůst, ale byla by velká pravděpodobnost, že by mě to mohlo začít na všechny ty zuby tlačit a posouvat vlastně celou tlamu jakoby dopředu, takže doporučoval tyhle ty zuby vyrvat. No tak prostě hold, takhle to bylo, no a říkal, že jsem fakt krásnej a je to úžasný. Jsem rád, že to mám za sebou. Tahle série, Láďa Přibyl, se mi moc líbí, chválím. Nemluvíš vůbec o sauně, dáváš saunu a co máš doma, kolikrát týdně? Jednou týdně, když mám volno, tak si tam skočím, buď volím saunu, anebo teplou vanu. Mám rád krátkodobý teplíčko směrem nahoru, to mě vždycky baví a mám z toho radost, když se mě to podaří udělat si čas pro svoji hlavičku a užít si to chviličku takhle směrem nahoru. Ale možná bych mohl chodit víc, ale bohužel jsem asi na to trošku línej. Takže beru to spíš jako takovou pohodu pro moji hlavu. Viktoriem, ahoj, máš plánu do budoucnosti vést svoji dceru k fitness? Jaký máš názor na proteinové tyčinky? Proteinové tyčinky nepotřebuješ a to bylo rychlý. A hele, víst svoji dceru k fitness, já to určitě nechám na ní. Vůbec nevím, jako vůbec nemám představu, je to ještě dlouhá doba, která nás čeká před nějakým takovýmhle rozhodnutím. Samozřejmě chtěl bych, aby nějak sportovala, je mě upřímně bůst jak. Budu rád, když bude vypadat dobře, když bude jíst zdravě, když se bude o sebe starat, prostě bude spokojená ve vlastním těle, ale že bych potřeboval a budu jí tlačit do toho, aby tady se mnou zvedala činky, protože to táta dělá, táta to chce a táta si potřebuje splnit svoje nesplněné cíle na svým dítěti, tak takhle k tomu určitě přistupovat nebudu, takže myslím si, že jako každý normální rodič budu jí podporovat v tom, co bude chtít, a když to bude sport a podobný sport třeba tomu, co třeba budu dělat zrovna já, tak samozřejmě budu mít asi trošku třeba větší radost, ale ať bude dělat, co bude dělat, budu ji v tom podporovat. Matěj Hála, ahoj, prosím tě, tu bramborovou kaši máš normál sáčkovou, kterou vařili ve škole? Vůbec nevím, co vařili ve škole, vůbec nevím, co je normální sáčková rýže, bramborová kaše, kterou vařili ve škole. Každopádně tahle bramborová rýže je naše od Titanusu, jsou to bramborové vločky, které jsem rozmíchal na bramborovou kaši. Mrkni k nám na fitnessdk.cz, určitě to tam najdeš. Co říká Julča na to, že táta roste rychle než ona, píše Michal. To je bombastická otázka. Julča na to říká, že buď brečí, křičí, říká táta, děda, bav, dada, tyjo, teď. A tak furt nějak různě dokola. Jako, myslím si, že jí to nevadí. Já to na sobě hele nevidím, ale shodou okolností je fakt pravda, že jsem skoro nabral za poslední 3 měsíce 2 Julči někam. Někam sem. To masakr. Je to nepředstavitelný. Martin Svět, jak to, že nemáš zapálený svíčky? Na to bohužel nevím, co říct. To nějak moc nebaví ty Vánoce, tak jsem to prostě vůbec neřešil a když to neudělal Verča, tak jsem to neudělal já. Asi jsme nechtěli zapálit, hele, náš barák, víš co, a chtěli jsme prostě přežít. Vyrážím na misi, nastal čas. Nastal čas vypadat trošku méně jako blázen, takže jedu k holičovi. Sice to nezachráním, já vím, co chcete napsat, pořád to bude strašný hnus a stydíte se koukat na moje videa, koukat na tuhle tu držku, ale snažím se pro vás udělat maximum, ať jste zohyzděný a znechucení vaším pohledem co nejméně. Ano, děkuji, děkuji, jedu. Už nemůžu. Je to lidi, tyvo, to byla celá rychlovka, viď? Pro vás to bylo příjemný. Jsem si odpočunul na křesle pěkně, shodil jsem to. Tak už se na to snad dá koukat zase malinko líp, no dobře, tak jako sice možná je malinko pozdě jako na konci videa zlepšit ten váš výhled, ale tak aspoň si budete chtít počkat do dalšího videa na malinko příjemnější a méně protivný ksicht. Ale pokračujeme. Verunko, cože jsi mě to koupila k narozeninám? Tohle? No, ty to nechceš, víš? To jsi teda fakt hodná, já že? Já si tě nikdy nezavděčím. Víc si nezasloužím, tak jsem moc rád, že jsi mě udělala takhle dobrý jídlo k narozeninám.
Máš tam trošku lososového oleje. Fakt? No já se mám. Na srst, víš, abys měl. Jo, tak počkej, já si posunu ten foťák. Co dělá? To je dobrý, zachránili jsme Julinku, aby otřela hovna z našeho kočárku a pokračujeme dál v té informaci, kterou jsem vám chtěl dát. Takže kde jsme byli? Jo, moje narozeniny, tohle to jsem jako dostal, jo? Premium Alešova forma. To je vtipálek! A pak ještě tohle to, jo? To jsou jako hamburgery. No, to jsou hamburgery. Tak jako docela dobrý. To je pro tatínka. Kolik mu vůbec je? 32 mě. Ty se mě jako směješ? 32 je málo. Tak ti děkuji. Oj, ten schnělej zub a rýma. Ale už je rozřezaný. Včera jsem byl lidi zase u zubaře, protože jsem měl vyplandanou tlamu, ty vogo, tak mě normálně natáhli nůžkama celou moji tuhlenctu, jak se to jmenuje? Tvář. Takhle tuhlenctu tvář mě natáhli, rozumíš? A ustřihli mě i nůžkama za odměnu, jakoby. Takže teďka mám úplně nastrojit do hubu a si dám premium marshmallow. Já jsem vám chtěl říct, že dneska, nebo tehle týden, jakoby kvůli tomu zubu a protože mám malinko rýmičku. Nemám chuť na žádný žrádlo, no tak jsem to nesplnil, no sorry, tak. Po dnešním tréninku, naštěstí nohou, tady budu mít kolik? 432 kalorií navíc. A tohle z toho, že já se s tím nebudu samozřejmě srát, takže to sežeru hnedka najednou, to je a taky 400, takže 1000 kalorií dneska navíc. 5500 kalorií, tak to se asi pobliju lidi. Koukám, že jsi mi nakoupila i nějaký masíčko k tomu, medíček, kakaový prášek, tak pohodička, seš hodná, děkuji ti za nákup, lásko. Mám po tréninku nohou, mám to zasloužený, mám dobrý pocit z toho, že to bude odpálený a všechno to půjde tam, kam má. Jsem ještě trošku zadechaný, ale než budeme pokračovat, musím udělat samozřejmě fotečku na Insta Stories, takže vydržte. No jo, ta moje milovaná Verunka, ty vogo. Já tě žeru, takže ještě i tady, Verunko, děkuji ti. Jsem fakt rád, že budu tlustej kvůli tobě. Ne lidi, hele, mám to zasloužený, makal jsem jak čert a opravdu jsem do toho tréninku dal možná ještě o kousíček, o 5% víc, než jsem dal za nějaký klasický situace. A jenom pro zajímavost, tohle je opravdu asi tyhle dvě píčovinky s prominutím, jsou asi 1000 kalorií navíc. A dám si vlastně nějaký malinko snížení porcí u jídla číslo 4, u jídla číslo 5, takže vlastně budu dneska přibližně asi 700-800 kalorií nad normálem, to znamená přibližně 5100 kalorií budu mít, což není zas takový průser a myslím si, že to ve mně schoří, protože, jak říkám, tady vám můžu říct příběh, třeba například, když řeším něco s klientama, protože aktuálně mám za sebou polední pauzu, tak se musím pořádně občerstvit, než půjdu zase pokračovat na kontrolní e-maily s klientama, kde vlastně řešíme shrnutí týdne a samozřejmě po nich chci vědět, jestli prasili, byli 100% a jaký byl režim, protože to si nejvíc jakoby cením na klientech a vlastně je to věc, kterou potřebuju, aby dodržovali jídelníček, dodržovali trénink. A některý z nich mě třeba mají tendenci zatajovat nějaký cheat meally, ale prostě já jakoby nechci, aby člověk se bál nějakého případného cheat mealu, když třeba víceméně se snaží a je to zasloužený a je to občas, protože já se vám teďka snažím například ukázat, že ty cheaty jsou víceméně pod kontrolou, mám je občas, snažím se dělat věci na 100%, výsledky mám pod kontrolou, kdybych byl tlustý jako prase, tak si v žádném případě cheat meally nedávám. A nejvíc mě akorát nasere, když mě prostě třeba klient, tímto apeluji na všechny klienty, který mě tohle z toho chtějí napsat, i když já vím, že si to na to nekouknete. Vy ostatní si dělejte, co chcete, to mě vůbec nezajímá, ale ty, co chtějí spolupracovat se mnou, ty, co chtějí být jako já, ty, co chtějí dělat výsledky, mít výsledky co nejlepší, tak se nemusíte na jednu stranu bát cheat mealu, pokud jsou rozumný, a za druhý, pokud jsou zasloužený, jo? V rozumný míře, pokud je to zasloužený, máte na 110% odmakaný týden, all in jste nechali možná o kousíček víc, tak to prostě se většinou střebá, pokud fakt nejste šílenci. Ale na druhou stranu, častější příklad bohužel je, a potom jsem na klienta nepříjemný, protože to mě opravdu vždycky nasere, protože to je úplně přesně obráceně, a tak to nedělejte lidi, když člověk si dá prostě kvůli tomu, že je flákač, kvůli tomu, že se vymlouvá, že nemá čas, že nechtěl, že ho bolelo, že nestihnul, že musel tohle a tamhle to, tak vynechal trénink,
Vynechal kardio, nešel cvičit a ještě za odměnu za to, že je flákač, ne za to, že to je na 110% zasloužený odmakaný týden, jo, tak za to, že je flákač, vynechal půlku tyvogo nějakých tréninků, tak ještě si jde na narozeninovou party s babičkou a se svojí přítelkyní a mámou a dá si kebab a možná ještě potom teda nemohl odmítnout a od babičky si dal štrůdl. Sorry Aleši, ale nějak jsem stlousnul tahle ten týden. No proč asi ty vole? Tohle z toho mě lidi jakoby upřímně nejvíc naštve na klientovi, protože tohle je přesně obráceně. Když chcete nějaký cheat meal, zaslužte si to a dělejte to s rozumem. Ne, že si dáte odměnu, nějakou dobrou věc za odměnu, za to, že jste kupa flákačů. Jo? Takže si to užijte a nebuďte jako já. Pořádně to zoomně luxo. A? Držte se zdravýho jídelníčku. A bude to dobrý, jo? Malý, to byl bohol pro dnešek všechno. Doufám, že jste si to užili. Studenkou se mám krásně. Užívejte Vánoce. V příštím díle vám ukážu nějaký jídla, co jsem si dal na Vánoce. Nebudu vám to tajit. Tam to budu se snažit, aby to bylo taky zasloužený, ale uvidíme, jak to půjde. Napište mě, co si dáte vy, co jste si dali vy. Napište, jestli jste flákači, anebo se snažíte cheat meal mít zasloužený. Dobrý? Už jsem si potřel čokoládu z ty huby. OK, můžeme si udělat reklamu. Děkuju za každou podporu, sledujte všechny videa, komentáře, lajčiky, hrozně moc si toho vážím. A pokud byste chtěli spolupracovat na jídelníčku, na tréninkovém plánu, jsem tady neustále pro vás. Budu vás prudit a otravovat, abyste ty výsledky měli co nejlepší. Takže aleslamka.cz, ozvěte se mě kdykoliv, pracuji non-stop. Neznám Vánoce, neznám svátky, neznám víkendy, potřebuju vaše bicepsy pořádně velký. Tak jo, budu se těšit a uvidíme se zase u dalšího dílu. Mějte se parádně. Ahoj.